Dobrý den, vítejte u videa s písemkou z 3. ledna 2024. Já zadání tady promítnu, ale bude i v odkazu, bude jako odkaz popisku tady tohoto videa, ale pro jistotu teda. Tak, tady jsou to zadání a pojďme se kouknout, co se tak v těch příkladech očekávalo, co tam tak mohlo nebo mělo být. Takže první úloha derivace. Za A definice derivace, tak ta je to jedna ze základních definic, tak máme tady definici pomocí limity. Otázka na to, jaký je rozdíl mezi interpretací tady tohoto zlomku a celé té derivace. Ten zlomek je průměrná rychlost, derivace je okamžitá rychlost. Průměrná rychlost, když chce být člověk pečlivější, tak na intervalu od x do x plus h. Výpočet derivací, tak v Bčku byla funkce a lomeno x plus 1 na druhou. Tu je výhodný si zapsat jako a krát x plus 1 na minus druhou, protože potom to můžeme derivovat jako konstanta krát mocniná funkce, kde ta konstanta se jenom opíše, je to multiplikativní konstanta. Mocniná funkce se derivuje tak, že se ten exponent dá dopředu a o jedničku zmenší, čili z minus dvojky máme minus trojku a vynásobí se to derivací vnitřní složky, ale vnitřní složka tady má derivaci rovnu jedné, takže to tam psát nemusíme. Exponenciální funkce, když se derivuje, tak ta derivace zůstane a vynásobí se to jenom derivací vnitřní složky. Vnitřní složka je tady tohle a její derivace je b. Je obvyklejší ten konstantní násobek psát dopředu než za to. Možná rozdíl mezi tímto a tímto, jak poznám, že tady tohle je mocniná funkce, když to tady toto je exponenciální funkce, tak je to jednoduché, dívám se, kde je ta proměna. Když je ta proměna v základu a exponent je konstantní, tak je to mocniná funkce, derivuje se tak, že se ten exponent dá dopředu a o jedničku zmenší. Když je ten základ konstantní a proměna je v exponentu, tak se derivuje jako exponenciální funkce. Další příklad byl hodně podobný příkladu, který se počítal ve cvičení jako jeden z těch úplně prvních příkladů na aplikace derivací. Když máme kruh, jehož poloměr se nějakým způsobem mění, tak z toho dokážeme určit, jakým způsobem se mění, nebo jakou rychlostí se mění obsah toho kruhu. A to tak, že využijeme pravidlo pro derivaci složené funkce, tedy tímhle způsobem, a derivace toho s podle r, tak to je zase jednoduché konstanta krát mocniná funkce. V zadání bylo, že poloměr se zmenšuje rychlostí 2 km za rok, to vlastně znamená, že byla zadaná derivace poloměru podle času a ta je minus 2 km za rok. Když se dosadí tady do tohoto odvozeného vzorečku, tak to vyjde tímhle způsobem a ta derivace bude záporná, protože jezero se zmenšuje a vyjde v kilometrech čtverečních za rok, protože derivace podílu je vlastně stejná, jak kdyby jsme, nebo derivace podílu vyjde v jednotkách, které jsou stejné, jak kdyby jsme obsah časem dělili. Jo, čili to vyjde v jednotkách obsahu děleno jednotka času. No a další část, nebo poslední část tady téhle se otázky zaměřené na derivace bylo napsat vzorec pro centrální diferenci a kdy se používá, tak ten vzoreček je tady, zase jeden ze základních vzorečků, tedy je to možná naškrabané, tohle je x minus h, tak si to když tak najděte pořádně v literatuře a používá se buď to k numerickému odhadu derivace nebo k derivování funkce dané tabulkou. Když máme funkci danou tabulkou, tak vlastně ani jiná možnost, než použít některou z těch poměrných diferencí není a ta centrální diference jsme si říkali, že je přesnější než dopředná nebo zpětná. Další příklady byly na integrály, tak vypočítat určitý integrál od 0 do 1 z x na druhou plus 1. Máme součet, čili každý sčítanec integrujeme zvlášť, vždycky to je mocniná funkce, tady ta jednička je vlastně schovaný x na nultou a ta
Mocniná funkce se vždycky integruje tak, že se ten exponent o jedničku zvětší a přidá do jmenovatele, čili s x na druhou budeme mít x na třetí lomeno 3 a s x na nultou budeme mít x na prvou lomeno 1. A ta jednička se tady do toho exponentu pochopitelně psát nemusí. Protože počítáme určitý integrál, tak se dosazují meze, nejdřív se dosadí horní mez, čili sem se nejdřív za x dosadí jednička a potom se dosadí dolní mez, čili potom se sem za x dosadí 0 a obě tyto hodnoty se odečtou, čili máme na konci 4/3. Další příklad byl takový, že byla zadaná rychlost, pardon, a měla se určit změna veličiny, která se mění tady touto rychlostí. Tady jsem to udělal, tak trošku se mi tam vloudil překlep, že ta rychlost byla ve stupních Celsia za minutu a měla se počítat změna za 2 hodiny, to znamená za 120 minut, čili vlastně ten integrál měl být od 0 do 120. Koho to třeba zmátlo a integroval to jenom od 0 do 2, tak taky jsem to uznával. Integrace konstanty je ta konstanta krát proměna, přes kterou se derivuje, čili když integrujeme přes čas, tak 10 krát t. Integrál z exponenciální funkce je ta stejná funkce dělená ještě minus jedničkou, protože v tom exponentu je místo t minus t. Jo, a když to vydělíme minus jedničkou, tak s tímto minusem to dá dohromady plus, proto je tady plus. No a když se dosadí nejdřív horní mez, potom dolní mez, tak v horní mezi máme tady k 120 krát 10 plus e na minus 120, v dolní mezi máme 10 krát 0 plus e na nultou je jednička, čili to vychází nakonec tímhle způsobem. A pak byla otázka na to, co rozumíme lichoběžníkovým pravidlem pro integrál, když se to pravidlo používá. Tak někdo napsal vzoreček, někdo napsal hlavní myšlenku. Bral jsem jakékoliv, ta odpověď není daná jednoznačně, můžete to pojmout jedním druhým způsobem, tak jsem pochopitelně za správnou odpověď bral cokoliv. Například se dá ty otázky obrátit, nejdřív odpovědět na tu druhou část, kdy se to používá pro numerickou aproximaci integrálu, anebo pro integrování funkce dané tabulkou a jak. Hlavní myšlenka je taková, že funkci nahradíme po částech lineární funkcí a tuto funkci integrujeme tak, že využijeme geometrický význam integrálu. Integrál je vlastně obsah, když máme po částech lineární funkci, tak vlastně ty obsahy jsou obsahy lichoběžníků a ty dokážeme jednoduše určit. Tak, třetí příklad z lineární algebry, matice rotace, tak jedna z nejdůležitějších matic, kterými jsme se setkali. Tato matice nám transformuje vlastně body tak, že, nebo vektory, takže pootočí všechno o úhel teta proti směru hodinových ručiček. Inverze bude fungovat tak, že se otočí o úhel minus teta, jo? Čili vlastně se to vrací zpátky. Jo? Proto teda inverzní funkce k té matici rotace bude vlastně taková, že se to minus tady odsud přestěhuje sem, díky tomu, že sinus je lichá, kosinus je sudá funkce. Čili pokud jste tady toto v nějaké formě napsali, tak za tohle to máte přidělené body. Někdo to teda pochopil tak, že ta otázka na inverzní matici se nevztahuje k té matici rotace, ale obecně, čili tam někdo tam napsal definici inverzní matice, tak taky se ta otázka takhle dala chápat, čili to jsem taky bonifikoval plným počtem bodů. A k čemu se tady tyhle matice využívají, tak když třeba chceme nějaký tenzor přetransformovat do pootočené soustavy souřadnic, tak se to dělá přesně tady k tímhle tím způsobem. Další části bylo vypočítat součin vektoru a matice, tak to je jednoduché. Sloupce té matice tvoří vektory do lineární kombinace a koeficienty toho vektoru teď jsem to možná spletl, takže ještě jednou. Sloupce té matice tvoří vektory do té lineární kombinace a koeficienty toho vektoru tvoří ty koeficienty. To znamená, že máme 2x první sloupeček plus 1x druhý sloupeček. A je jednoduchý to spočítat. 2x 2 plus 1 to je 4 plus 1 to je 5 a minus 2 plus 2 to je 0.
vektor 5, 0 není násobkem vektoru 2, 1, takže to znamená, že nejsou rovnoběžné a to znamená, že ten vektor 2, 1 není vlastním vektorem. A potom jsem měl odpovědět na otázku, nebo měl se najít příklad matice, která nemá žádný vlastní vektor a příklad matice, pro kterou je každý vektor vlastním. Čili matice, která nemá vlastní směr, tak to je matice, která otočí všechny směry jenom o malinko, jo, ne o 180 stupňů, ale jenom o menší úhel, třeba o pi šestin, čili matice rotace třeba o pi šestin, tak ta nemá žádný vlastní směr. A aby byl každý směr vlastní, tak můžeme třeba každý vektor zobrazit sám na sebe. Jo? Čili identita, identické zobrazení, tak to má každý směr vlastní. Další příklad byl na diferenciální rovnice. Byl tam zadaný případ, že rychlost, s jakou je syntetizován enzym, tak je konstantní a ten enzym se ještě rozpadá rychlostí, která je úměrná množství toho enzymu. Čili když si množství toho enzymu označíme x, tak rychlost, jakou nám tam ten enzym přibývá, je derivace toho x podle času a počítáme přírůstek minus úbytek. Přírůstek je jedna konstanta, úbytek konstanta krát x, protože takhle to je v zadání. Přírůstek konstantní, úbytek úměrný tomu množství. Další byla otázka na definici přímé úměrnosti a nepřímé úměrnosti, čili přímá úměrnost je závislost tohoto typu, nepřímá úměrnost je závislost tohoto typu, kde teda pochopitelně, tak jak jsme zvyklí, x je nezávislá veličina, y je závislá veličina a k je konstanta. Kdo tam psal něco o tom, že když je větší x, tak je větší y, tak to správně není, protože to jsou, co vztahuje k rostoucí, anebo když je to naopak, tak je klesající funkci. No a přímá úměrnost ta typicky vypadá nějak takhle, nepřímá úměrnost, když to k je kladné, nepřímá úměrnost vypadá nějak takhle, čili pro malé k, pro malé x, pardon, vodorovně x, pro malé x je ta přímá úměrnost malá, ta nepřímá úměrnost velká a když chceme podpořit produkci enzymu pro malé x, tak to je jasné teď z toho, co jsem říkal, že musíme zvolit nepřímou úměrnost. Jo, ty konstanty jsou každá jiná, tak by měly být rozlišeny buď K1, K2, nebo alfa, beta a tak dále. To už je v celku jedno. Potom v pětce byla otázka, jestli někdy můžeme gradient místo derivace, čili gradient to je derivace podle polohy, jestli můžeme gradient místo derivace počítat podílem, tak když si vzpomeneme na tu první otázku, kde byl rozdíl mezi tím podílem v definici derivace a tou derivací, tak derivace je okamžitá rychlost, ten podíl je průměrná rychlost, čili v případě, že nám tady tyhle dva budou splývat. Kdy nám splývá průměrná a okamžitá rychlost? No, když ta rychlost je konstantní. No, čili to znamená vlastně, že ten děj je rovnoměrný, nebo že ta veličina třeba v prostoru narůstá rovnoměrně. Nebo když chceme konkrétní funkci, pro kterou je derivování, stejný jako dělení x, tak funkce k krát x má derivaci rovnu káčku a když tu funkci vydělíme x, tak dostaneme taky káčku. Tak konstituční zákony, kdy musíme a kdy nemusíme používat matice, tak to jsme si taky hodněkrát zdůrazňovali, matice je nutný použít, když ten materiál má v různých směrech různé vlastnosti. No, čili když je anizotropní. Pokud je ten materiál izotropní, tak nepotřebujeme maticový materiálové charakteristiky, maticové veličiny, ale stačí skalární. Vzoreček na lineární aproximaci, tak jeden z těch základních vzorečků může se psát v různých variacích. Já jsem tady použil jednu z nich. No a otázka je, jestli se může někdy ten vzoreček redukovat na přímou úměrnost, to znamená na výraz typu k krát x. No tak to by muselo tady k tohle zmizet a tady ku toho x minus x0 by to x0 muselo zmizet. A tady
tohle stojí potom bylo to káčko. Jo, máme z toho k krát x, čili za jaké podmínky se toto a toto neuplatní, tak tady ta podmínka je uvedená. No a zase jsme si říkali, že to je důležitý případ, protože to nám vlastně ukazuje, že naprostá většina konstitučních zákonů tak je aspoň v nějakým rozmezí formulována jako přímá úměrnost Fourierův zákon, Darcyho zákon a tak dále. No a poslední příklad difuzní rovnice, která je v kartéských souřadnicích. Jo, pro materiál, který je homogenní a lineární a v obou směrech, no, ve všech směrech jsou stejné vlastnosti, jo, čili je izotropní, tak to znamená, díky té homogenitě a lineáritě, tak nemusíme používat kvaziderivace, to znamená tady tohle. Ale tady ten difuzní koeficient je konstanta, čili ho můžeme vytáhnout ven a vznikne nám tady druhá derivace. Já tady mám trošku překlep, tam má být teda ta dvojka nahoře, aby to byla druhá derivace u podle x. A když ten materiál je izotropní, tak nemusíme tady rozlišovat dx, dy, ale je to ta stejná konstanta, čili tam budeme mít stejný písmenko. No a tady ta dvojka má být taky teda tady jako horní index. A jak jsou tady v téhle té rovnici započítány spotřebiče, tak spotřebiče jsou zdroje se zápornou vydatností. Takže děkuji za pozornost a ať se vám příště daří líp těm, kdo to tady tímhle způsobem měli vyřešený, tak gratuluji a komu se nepodařilo, tak se na to koukněte ještě jednou, koukněte se hlavně na to, co je nejdůležitější, když se podíváte na staré písemky, tak se tam točí furt dokola stejný dotazy, stejný zadání, určitě to nakonec zvládneme.